Dobrý den, mé jméno je Robert Cvek a vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. Dnešní video je takové zvláštní video, je to, jak bych to nazval, prostě takové otevření očí nebo takový vzhled do toho šachového tréninku, protože vám tu chci říct takovou novou myšlenku, nebo nevím, jestli je nová, ale aspoň z mé stránky určitě je taková novější a taková neotřelá a chtěl bych sem tady zbořit nějaké mosty, které se tady budují nebo budovaly ohledně trénování šachu. Vyjde se, klasický trénink šachu, jako ten dobrý trénink v úvodovkách, má být řešení diagramu a studium klasiky. To se vlastně tvrdí, tvrdívalo se to, je to tak prostě. Jo. No, ale je to skutečně takhle, já vám právě teďka chci říct, že si to nemyslím a samozřejmě dáme odbočku, teďka někdo řekne, a tak když já teda jako dělám taktiku, jako řeším diagramy a studuju nějaké vybrané partie, to jako dělám špatně. Ne, určitě neděláte špatně, ale děláte jenom nějakou část něčeho, co byste měli dělat, abyste se stali lepšími šachisty. To je jenom prostě nějaká malá část toho pravého skutečného tréninku, protože já si myslím, že ten skutečný pravý trénink má být hlavně postavený na praxi. A já vám řeknu hnedka proč. Proč má být postavený na praxi? V prvé řadě, když děláme nějakou činnost, tak je nejlépe, aby jsme tu činnost dělali, aby jsme se prostě učili takhle tu činnost, aby jsme ji co nejvíce napodobovali. V momentě, kdy vy řešíte nějakou taktiku, třeba diagramy, třeba ráno, jo, si řešíte diagramy, tak upřímně vy víte, že tam něco je. Jo? Těžko někdo řeší takové diagramy, že tam jednak je něco není. To je jedna věc. Takže vy víte, vy už prostě tam máte něco napálit, něco takticky. Což jako v partii většinou není, většinou tam vůbec nic není a naopak vy v partii musíte myslet jinak, než okamžitě hledat, jak můžete soupeře zabít, ale spíše se musíte dívat, co soupeř hrozí, to znamená to první zlaté pravidlo a pak druhé zlaté pravidlo. Přece jenom u řešení taktiky se to trošku vypouští a někdy trošku hodně. To je jedna věc. Druhá věc je, co koncentrace. Jakou máte koncentraci? Můžete se snažit sebe víc, ale nikdy to nebude ta pravá koncentrace, jak kdyby naproti vám seděl nějaký soupeř nebo někdo a vy byste byli opravdu v těch pravých podmínkách, jakých máte být. To znamená, to je další problém, to řešení taktiky. No a další samozřejmě problém, ten číslo 3 je, že to je prostě jenom část něčeho. Vy ten diagram vyřešíte, třeba získanete dva pěšce, získanete figuru nebo něco, ale tím partii nekončí, ten soupeř vám to nevzdá. Chápete, a vy tu partii pak musíte vyhrát, a co když máte málo času a tak dále. To znamená, vy se tam učíte předčasně ukončovat partii. Samozřejmě někdy diagram, kdy dáváte mat nebo seberete dámu, to znamená úplně vyhrajete. Ale je to prostě jenom střípek, takový malý střípek. A taky samozřejmě otázka, někdo vyřeší hodně těch diagramů, vidí jich jako hodně a pak v té vážné partii má s tím problém, ale právě proto, že tam nejsou ty pravé skutečné podmínky. Takže to bych chtěl zpochybnit. Víte se, já vám to řeknu jinak. Samozřejmě není špatně řešit diagramy. Řešte diagramy, ale jestli si někdo myslí, že bude řešit diagramy a pak bude hrát o třídu o dvě lépe šachy, pochybuju. To je jedna věc. Druhá věc, klasika. Studujte klasiku, se říká, bla, bla, bla. Jo? Zase, otázka to je. Samozřejmě, že to není špatný trénink. Ti z vás, kdo studují klasiku, studujte i dále, ale zase neočekávajte od toho nějaké převratné změny. Studujete klasiku, jste doma, v teple, možná občas vás někdo otravuje, ale jinak vy nemáte žádný vnitřní tlak, nemáte nic, prostě sedíte si, můžete odejít, kdy chcete, můžete dělat, co chcete. Jaká je zase vaše koncentrace, zeptám se. Je ta koncentrace taková, nebo blíží se, když hrajete vážnou partii, kde jde o hodně? Sami si tu otázku můžete odpovědět. Asi těžko. Víte, jak to je, sám jsem to taky zažil. Jo? Zase. Důležitá věc, studium klasiky samozřejmě není špatně, studujte klasiku, ale neočekávejte, že když budete studovat klasiku a budete studovat diagramy, že se nějak mohutně odrazíte od té úrovně, jaké jste. Ano, trochu se odrazíte, ale jenom z části, jenom z menší části. Protože ta nejdůležitější část vždycky bude podle mě, a zjišťuji to teďka čím dál tím víc a víc, je praxe. Prostě jak vy budete řešit tu praktickou partii. A jedno, jestli to je pětiminutovka, jestli to je rapid, nebo to je vážná partie. Protože ten skutečný šachový výkon se skládá ze třech věcí, a to sice, co vidíte, co víte, a potom, a to je důležité, ty bojové kvality. To je to všechno ostatní a to právě kolikrát rozhoduje. Vy třeba máte lepší vědomosti, máte lepší znalosti, máte třeba i o něco lepší taktiku než soupeř, ale vás prostě poporazí. Tečka. A proč vás prostě porazí? No, protože má lepší bojové kvality, nebo naopak vy je nemáte dobré, protože váš mozek je uspůsoben na to, že sedíte někde na gauči nebo jste doma v klidu, kde si nalíváte kafičko. Jo, já neříkám, že to je špatně, jo. Samozřejmě šachy mají velký rozměr a mít tam tu radost, tu pohodu, to je samozřejmě super, jo. Ale
ale neočekávejte potom, že budete zvládat tu pravou, skutečnou bitvu, myslím tu šachovou, kde proti vám je soupeř, ať už to je na internetu, nebo skutečný soupeř proti vám, kde ho vidíte, tak tam je to něco úplně jiného a tam vlastně ten mozek potom pracuje jinak, víte sami. Takže já bych vám tímto jenom krátce chtěl říci, abyste se nad tím zamysleli a skutečně strašně moc chybí ta praxe, já si myslím obecně. Taky to je o tom, že když vy budete hrát partie s těma silnýma hráčema, nebo silnějšíma než jste vy, tak vy se vlastně budete pak blížit tomu jejímu levelu. Prostě budete růst a budete si zvykat na to, zvykat na ten tlak, ustát to, víte sami, jak to je. Já třeba mimochodem teďka mluvím i z vlastní zkušenosti, protože hodně rozehrávám partie proti jako těm slabším hráčům a vidím to na nich, třeba oni vyřeší tu pozici, postavím pozici, řeknu hrajte, oni to celý zahrají dobře, udělají 5 dobrých tahů, třeba získanou vyhranou pozici, no ale pak ať to vyhrajou. A najednou pak jsou problémy, mají omezený čas, pak to musí řešit, já samozřejmě se snažím co nejvíc jim klást problémy a tam potom dochází k tomu skutečnému šachovému boji. Takže znovu opakuju, byl bych rád, kdybyste se nad tímto zamysleli a já si skutečně myslím, samozřejmě já potom o tom něco určitě napíšu, řeknu, včetně těch online trénincích, kde už jsem něco řekl a tak dále, že si nemyslím, že ten, kdo bude řešit diagramy a dělat nějak pořádně klasiku, že dosáhne toho maxima, co by mohl dosáhnout. Já si myslím, že ani půlku toho nedosáhne. Tak důležitá je podle mě ta praxe a obzvláště si myslím v dnešní době. V dnešní době je naprosto dominantní. A já jsem vám právě chtěl ještě ukázat takovou typickou partii, úplně typickou na toto téma, co jsme teďka si na chvilinku naťukli. A to je partie, kterou jsem hrál s Radomírem Caletkou. Hráli jsme to v roce 2017 v Ostravě, bylo to třetí kolo na mistrovství republiky. Radek, já teda budu říkat Radek, jmenuje se Radomír, ale říkám mu Radek. Tak, Radek měl bílé figury, já jsem měl černé a ta partie šla, vidíte sami, je to prostě anglická, on mi zahrál E3, to měl připravené z nějaké knížky toho Kamince, já jsem hrál, nebo Kumins, nebo co to, já jsem hrál se E7 a dáma B3. Jo, to je idea, že prostě nemůžu zahrát D5. A ještě idea toho tahu je, že tlačí na bod B7. Já jsem udělal rošádu. Já vám dneska tady tu analýzu ukážu opravdu v rychlosti, protože uvidíte potom, jak ta partie skončí, tak vám vlastně uvidíte i smysl toho, proč vám to chci ukázat. Střelec E2, já jsem zahrál střelec B4, to vypadá jako trošku divně, ale když zahraju střelec F8, což vypadá jako by lépe, tak prostě se nedostanu k tomu tahu D5, ale taky to určitě šlo zahrát nějaké D6 někde střelcem, potom, co bych si pojistil toho pěšce. Tak, takže se byl 4, 7, 2, jsem to vzal, zahrál jsem D5. Dal jsem mu dvojici střelců, to je pravda, nicméně zahrál jsem důležitý tah D5 a ti jezdci nejsou vůbec špatní v takové pozici, mají velkou působnost a černý v podstatě vyrovnal. Ta pozice je rovná. Postup toho A pěšce je logický, protože brání někdy k toho tahu B4, sám můžu tím pěšcem někdy jít kupředu, mám i pole B4. Tak, teď jsem zahrál Sg4, to je taky celkem logický tah, ta figura tu stojí dobře, váže toho jezdce. Věž FD1, teď jsem to vzal na C3, může být. Bbere C3, to je podle mě dobrý tah, otevírá si B sloupec, může zahrát někdy D4, dáma D6, věž B1, teď mi visí pěšec, takže já musím zahrát B6. A tady Gradek doposud to hrál dobře tu partii, teď zahrál jezdec G5, to je zbytečný tah. Měl tady narvat D4, jistě, že logicky má prostě centrum bojovat o střed. Jo, když já bych zahrál E4, může tím koněm kdekoliv ustoupit, jo, třeba na E1. No, ono kdekoliv zase ne, tam visí střelec, ale tak na E1 vypadá dobře, protože pak může mít plán zahrát C4, věž C1 a ti středoví pěšci jsou silní. Není vůbec jasné, jak ten černý má tu pozici potom hrát. Možná bych tady plánoval zahrát A5, jezdec A5, A4, pardon, jezdec A5, nevím, možná jezdec E7, nějak toho koně přiblížit tomu králi, to je taky možnost, protože díky tomu pěšci E4 ten černý má tady prostorovou převahu a může útočit na krále. Zase bílý může někdy převádět tu věžku po té páté řadě a může samozřejmě, jak jsme si tady ukázali, těma pěšcema kupředu. Otázka je, jak má vyřešit toho jezdce. Dobře, on zahrál jezdec G5, ta pozice se zjednodušila. Teď zahrál jezdec G3, jezdec D2 bylo asi lepší, jo, protože ten kůň na G3 stojí trošku divně. Asi chtěl mít krytého krále tím jezdcem, jo, že ten jezdec je blízko toho krále a bylo to zbytečné. Jo. Jezdec D2 je asi lepší, ten kůň potom zase podporuje postup těch pěšců a může někdy
po F4 mít pole E4, má někdy pole C4, může mít pole B3 ten jezdec. Tak ono no, obecně v této struktuře obě ty strany mají problém s těma jezdcema. Tak on zahrál teda jezdec G3, F4 je logiše, kuň E4, je ten jezdec tady je dobře umístěný. No. F4 je logiše, ale zase mu toho jezdce rozehrávám, nevím, jestli nebylo lepší zahrát nějaký věž D8, věž D6, věž D8, tlačit na toho pěšce D3, můžu i třeba dámu někdy potom převádět a jít třeba potom pěšci na A2. Dobře, přišlo F4, no zatím se nějak hraje prostě, vidíte sami, je to taková přetlačovaná, věž B5 je dobrý tah, ta věžka tady stojí aktivně, H6, raději okno, pole G5 si kryju, on ta hrál H3 teďka, možná bylo dobré to vzít na F4, že když to vezmu pěšcem, tak má D4, stojí dobře, když to vezmu věží, hraje dáma E2, ta pozice je furt kolem nějaké dynamické rovnováhy, může pak zahrát F3, kdyby bylo nutno, ale samozřejmě s takovým tahem se nemusí spěchat. Tak, takže on zahrál H3 v této pozici, no a tady konečně ten černý se probudil a zahrál první jako dobrý tah v té partii, přišlo dáma E6, to je dobrý tah, vidíte sami, napadám toho pěšce, zároveň chci tím jezdcem, jo, můžu dojít tím jezdcem přes E7 na F5 na H4, samozřejmě stále bych rád zautočil. Samozřejmě ten jezdec může jít i na D5, kdyby to bylo třeba. Tak, on zahrál věž B2, kuň E7, E bere F4, tady to je zřejmě postavené proti tady k tomuto plánu, že? Tak já jsem nahrál jezdec D5, šlo to vzít i věží na tom F4, určitě, jo, proč ne? Tak a zahrál jsem jezdec D5, F5, věž bere F5, dáma G4, dáma F7. Zatím to prostě ta partie probíhá mezi nějaké rovnováhy, prostě ani těžko poznat, jestli to hrají dva slabí hráči nebo dva silní hráči. Jezdec BD2, věž F4, dáma G3, věž E8, věž E1. Možná F3 bylo jistější tady zahrát v této pozici. Ta dáma se pak může spíše přesunout, má dobře krytý ten bod E4 a může tam někdy být i motiv tahu D4, protože jinak ty věže tady stojí trošku divně. Jo? Věžky mají mít sloupec a tady jenom si ví do toho pěšce. Samozřejmě D4 se může hrát tehdy, když ten kůň je krytý. Tak, takže věž E1, věž E6, to je samozřejmě silný tah ode mě. Plánuju zahrát věž G6 a začít toho krále ohrožovat. Tak, král H1, věž G6, dáma H2. No a to je přesně ten moment, že teďka ten bílý to prostě nezahrál. Dobře, zahrál to pasivně a černý už konečně ty figurky vylepšil, jo, už mu figurky stojí krásně, ale teďka prostě chyběla tomu černému právě, něco chybělo, něco. Chybělo. A právě já narážím na to, co jsem vám řekl v úvodu, evidentně podle mě ten taktický postřeh hlediska praxe, neřešení diagramu. Toto není klasický diagram, kde prostě je černé to a vy tady začnete zoufale hledat, jak získanete figuru dámu nebo dáte mat. Něco úplně jiného, jo. Král H7 je zbytečná profilakce, mělo přijít věž H4 se křišníkem, jo. Hned tady ostřelovat ty body, jo. Je to postavené na primitivní taktice, prostě, jo, tady je mat, jo, na dáma G2 a Arios Bambinos. Takže král H7 je zbytečná profilaxe, věž C2 a zase věž F5 s otazníkem, jo, ale zase prostě věž H4 je strašně jednoduchý tah. A já sám sebe se můžu zeptat, proč jsem to neviděl vlastně, proč jsem nezahrál tak banální tah, jo. Samozřejmě už jsem neměl moc času, protože ono většinou takové ty nic neříkající tahy vám potřebují co nejvíc času, takže už jsem neměl moc času a hlavně mi chyběla taková ta typická praxe, doslova do písmene, protože věž H4 je opravdu strašně jednoduchý tah, jo, to je tak tah do bleskovky. Jo, opět to je postavené na to, že tady je, jo, jak jsme se dívali, je tady ten mat, jo, dáma G2 a je to. A po věž H4 já samozřejmě hrozím jezdec F4, jezdec bere H3, G bere H3, dáma F3, věž H3 a s bohem, protože ten král tam padá, jo, a ta pozice je strašně špatná. Takže věž F5 je opravdu slabomyslný tah, jo, ale znovu říkám, jo, to je, není to náhoda, prostě, toto není ta to je náhoda, to není náhoda, to je prostě to, že ten černý neměl praxi vůbec, věž D2, nebo tu správnou praxi, věž D2, věž F4, zase zpátky, jo, dáma F8, zase prostě mohlo přijít, jo, zase to tady jsme viděli, jo, takže dáma G1, věž H4, jezdec G3, a teď jsem zase zahrál hovadinu. No, dívejte se, já vám schválně tady dám aspoň jednu otázku. Jo, co byste hráli teďka černýma. Černý to má zase takový typický tah, který nevyřešíte z diagramu, ale který vyřešíte z praxe. Samozřejmě praxi teďka myslím i bleskovky, když hrajete na internetu nebo tak dále. Černý to, schválně, jestli teďka najdete nejsilnější tah. Zase je jednoduchý v úvodovkách, jo. Tak a je to tah. Králem to není, věžkou to není, koněm to není, pěšcema to není, je to dámou a dámou, voilà, nosem na A8, jo. Velice nepříjemný tah pro toho
bílého vidíte sami, protože tady je hrozba kuně F4, vežbere H3, jo, a ta dáma krásně rengenuje toho krále, jako strašně jednoduchý tah v úvozovkách, jo. Ale proč jsem ho neviděl? Zase, no, to bych zase říkal to, co jsem říkal před chvilkou. No, věž G5 přišlo slabomyslně. No, a teď se podívejte, že bílý vlastně v té partii předvedl velké prd, mimochodem i černý, pozor. A to je celkem kuriozita, 40. ta hráma F6, dáma D6 drží rovnou pozici, já jsem zahrál dáma F6. A teďka po věž CE2, proč ty bílí stojí jasně lépe v této pozici. No a proč? No protože bílý si krásně postavil ty figurky, úplně ideálně, a dusí mě před toho pěšce E5. A teďka ty moje figurky jsou pseudoaktivní, oni tam prostě nedělají vůbec nic. A já jsem tady ještě vypotil tah dáma G6 a teď jsem pochopil, že fakt stojím blbě, tak jsem nabídl remízu, kterou naštěstí Radomír vzal, Radek, jo. Přitom kdyby zahrál H4, jo, H5, když bude E5, tak hraje na výhru, má čistou pěšce víc a najednou ten černý král je špatný. Takže taková partie, taková pachuť z té partie, co na to říci závěrem? Praxe, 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 praxe. Přeju vám krásný den a zase brzy naslyšenou.